Dobrý den, dámy a pánové, zdravím vás tady ze Singapuru a chtěl bych vás povzbudit a zároveň bych vám chtěl dodat pár zkušeností. Když mi bylo 18 let, tak ještě na střední škole, tak přišla nabídka z M-banky, že za každé doporučení jejich účtu, který byl úplně zdarma, jak založení, tak vedení, tak zrušení dokonce, tak dávali 500. A pak přišla ještě lepší nabídka a začali dávat 1000. A pro mě osobně jako chudého studenta, tak to byla úžasná příležitost. A říkal jsem si, co je lepšího, než říct všem kamarádům, kteří jsou také chudí studenti, a pozvat je na kávu do banky, kde jim bankéř všechno vysvětlí a řekne jim, že to je zdarma a že akorát dostanou odměnu za to, že si založí účet. A světe div se, ti, co to potřebovali nejvíc, ty, co skuhrali, že nemají peníze, že jim rodiče dávají malé kapesné, tak ty zatím viděli podvod, nepřišli ani do té banky, hned to odsoudili, ještě já jsem kvůli tomu měl takové divné pocity, že jsem jim chtěl pomoct vydělat peníze a otočilo se to špatně. A naopak lidé, a to už byli lidé, s kterými jsem se začal v té době stýkat, díky Robertu Kiyosakimu, díky hře Cashflow, to jsou takové dostihy a sázky, akorát víc zaměřené na finance, nemovitosti a podobně, tak tam byli lidé, kteří už byli bohatí, už byli investoři, už podnikali, měli firmy, měli byty, měli prostě zlato. A ti do té banky zašli. A šli si jak pro tu 500, tak i pro 1000. A tohle to bylo pro mě tak obrovské ponaučení, že jsem si říkal, prostě jít s těmi, co chtějí, a někdy právě pomáhat ke zdravím těm, co už jsou zdraví, může být efektivnější cesta, nebo například pomáhat bohatnout těm, co už jsou bohatí, to znamená nabízet příležitost těm, co už v něčem podnikají, něco dělají, něco tvoří. A to si myslím, že díky tady té zkušenosti je jedna z věcí, co mě osobně provází a dává mi takové zdravé sebevědomí. A i když mě někdo odmítne, tak si říkám, že to jsou právě ti lidé, kteří to sice potřebují nejvíc, ale něco je zaslepuje a nejdou si to ani poslechnout, nezeptají se toho odborníka, nejdou do té banky si dát kafe ještě kafe zdarma, že vlastně nemají o co přijít a odmítnou to z fleku. A pak lidé, kteří vůbec nepotřebují ani 500, ani 1000, tak si tam ale zajdou. A tohle je právě to myšlení, jak ve zdraví, tak v podnikání. Takže k vám by to mělo směřovat do vašich srdcí, abyste se nebáli, protože to není o vás, ale je to víc o těch lidech, s kterými mluvíte. Takže dávejte šanci všem, ale nelpěte na tom, že se všichni musí kladně rozhodnout. A radši dejte šanci více lidem, a vyberte si pár, začněte pracovat s pár, než abyste se fokusovali na některé, kteří zrovna budou v tom nastavení, že byť to potřebují, tak do toho s vámi nepůjdou. A vy budete smutní, tak jako jsem byl já v mých 18 letech, protože jsem si říkal, tak já vám chci pomoct a vy prostě ze mě ještě děláte zločince. Jo? A přitom to tak vůbec nebylo. A bylo to férové, banka prostě dala peníze na stranu, chtěla udělat marketing, chtěla získat nové klienty, věděli, že prostě když pár procent začne ten účet používat, že se jim to všechno vrátí, proto rozdávala peníze opravdu za nic, opravdu bez nějakých triků, jenom cena za marketing, ale to mohli prohlídnout právě ti, kteří tomu třeba rozuměli, nebo kteří měli zájem o to se dozvědět, jak věci jsou. Takže doufám, že tenhle příběh je pro vás inspirující, že vás zvedne ze židle, že vás bude inspirovat a budu se zase těšit s vámi brzy na viděnou. Mějte se moc krásně. Ahoj.